Už vás nebaví se celé dny nudit? Koukat na nesmyslné videa, trávit hodiny v práci a nezískávat žádné nové informace? Řekněte stop! Pusťte si náš podcast, zajímavosti, drby, informace o umění, které jste ještě neslyšeli. To vše a ještě víc uslyšíte v našem podcastu Miky a Leo. Jo! Čin čin. A to je tvoje, ale. To nevadí. Tak já sám se sebou. Počkej, s pívkem, s vínkem. Na zdraví. Dobrý, a s tím pivem. Tak chci Je to dobré, ale... Je? Voní. Dobrý den, krásné odpoledne, dobrý večer, krásné ráno, jestli s námi stáváte nebo usínáte. My vás vítáme u našeho druhého dílu podcastu Miky and Leo. Čau Áďo. Ahoj vlastníku. Jak se těšila? Co nového u tebe? Spousta nových informací. Jak jste už si mohli všimnout, dali jsme si sklenku vína, ťukli jsme si, podegustovali jsme, zdrbli jsme to, před chvilkou jsme se bavili o fekálním umění, takže i tak se to dá nazvat. Doufám, že na toto téma nikdy nedojde v našem podcastu, i když člověk nikdy neví. To nevíš, s kým tady sedíš. Už tě nějaký ten pátek znám, takže naše seznam... Bacha, těšte se na Muncha, tam bude spousta tady těchto témat. Spousta fekal artu, jo? Ano. Těšíme se, ale doufám, že nebudou... Těšte se, doufám, že to bude brzy. Doufám, že nebudou názorné ukázky, jako... Ne, to ne, ale je to velmi zajímavé. Takže máte se na co těšit. Ale kvůli tomu tady dneska nejsme. Co dneska bude za téma, vlastíku? Dneska máme našeho slibovaného Leonarda DiCapria. Kecám. Skutku. Leonardo DiCaprio přišel, odešel. A takže... v našem podcastu nebude. V našem podcastu nebude, protože já bytostně nenávidím. Říkej nahlas, právě teď si zradil ty 3 fanoušky, co tam možná budou. Dobře, omlouvám se všem fanouškům Leonarda DiCapria. Jediný film, ve kterém se mi líbil, byl Velký Gatsby. Ale dneska si dáme Leonarda da Vinciho. Pána opředeného mýty, vynálezce, umělce, malíře, který nám tu zanechal spousty uměleckých děl, spisů, jak už jsem říkal, vynálezů, které jsou opředeny zajímavými historkami, věcmi. Uvidíme, co se dneska dozvíme. Jste připraveni? Jo, ale chci se ještě obhájit. Ano. Mám po nemoci, takže kdybych občas zněla jako blbec a můj hlas byl takový všelijaký, tak stále mám trochu nachlazené hlasivky, takže doufám, že to pochopíte. Chápeme to, takže případné hejty pište s vykřičníkem. No já jsem chtěl vlastně ještě říct to, že já jsem teďka v sobotu moderoval další jednu z mých dětských akcí a bylo mi řečeno, že jsem podal svůj životní výkon v rámci moderování mého infantilního projevu, takže... Bylo to fakt perfektní, sledovala jsem to jako zpovzdálí, protože jsem na té akci byla a malovala jsem tam na obličej a kdybyste viděli, jak krásně tam tancoval na tom pódiu, jako rozhodně to stojí za to, i když jste dospělí. Na Vlastíka se dojet podívat, jak moderuje, opravdu skvělý životní zážitek. Mě strašně baví tam filtrovat veřejně z toho pódia s těma maminama, s těma dětskama, to je strašná prdel. Tak pojď si za mnou na pódiu. Pojď se, zatančíme si Makarénu. No nic, takže doufám, že to bude srovnatelný výkon jako s tím sobotním, takže doufám, že to neposeru. Takže těším se a jdeme na Leonarda. Ano. Takže jdeme na to, máme tady Leonarda da Vinciho, jsi připravená? Ano, už to mám všechno nachystané. Doufám, že mě napadnou nějaké pikantní otázky, na které nebudu znát odpověď. To možná nejspíš přijde. No nic, já to mám takový strukturovaný, takže první začnu vlastně s takým jeho úvodem, kdo to byl, kdy se narodil, kde žil. Takže náš zmiňovaný fousáč, o kterým to dneska bude,
fousáč, protože ho tak všichni známe, protože je tak vyobrazený na těch známých obrazech, vlastně i na tom autoportrétu svém, o kterém se pak budeme bavit. Tak náš Leonardo se narodil 15. dubna 1452 a teďka budu citovat ten italský název Anciano u Vinci, což je v Itálii a je to část Florencie. Rodným jménem Leonardo di Ser Piero. Zemřel 2. května 1519 v Les Clos Luque u Ambos, což je cca 220 km jižně od Paříže ve Francii. A zemřel tedy, aby jsme si to představili, v 67 letech, takže když to porovnáme vlastně s Michelangelem z minulého dílu, tak umřel podstatně jako dřív, jestli se nepletu, protože Michelangelo umřel v nějakých 80 několika těch? 88. 88, což je docela dost velký rozdíl, jak to máme, no to máme 20 let de facto. Mlaďoch. Mladíček, kuřátko. Tak, byl významnou renesanční osobností. Byl malířem, sochařem, vynálezcem, přírodovědcem, architektem, hudebníkem a spisovatelem. Jenom aby jsme si upřesnili, co je to renesanční osobnost, renesanční člověk. Já věřím tomu, že to většina z vás ví, ale ať ten terminus technicus všichni víme, základní definice je prostě ta, že je to všestranně vzdělaný a nadaný člověk, mající všeobecný přehled, procházející několika různými obory. To znamená, že on obsahoval fakt průřez těch oborů, všem se nějakým způsobem určitým samostudiem věnoval a ve všech vynikal. Vlastně je to jeho tou tvrdou práci a tím zájmem, ale ve všech vynikal a byl to vlastně jeden z mála lidí své doby, nebo v té době bylo hodně významných umělců, to víme, ale každý se většinou věnoval svému oboru konkrétnímu, nebo třeba dvěma. Všeználek. Všeználek. Toho neměli asi ve škole rádi. Asi ne, nějaká šikana. Tak, jak to bylo s jeho dětstvím, nebo vlastně s jeho narozením a jeho rodinným zázemím? Takhle, mám tady dvě takové varianty jeho začátku života, protože jsem procházel několik zdrojů, každý ten zdroj citoval ty věci trošku jinak, takže jsem si z toho vyvodil dva takové příběhy, jo? Mm-hmm. Můžeme se pak shodnout, který se nám líbí víc. Takže první příběh je ten, že byl nemanželským synem notáře Sera Piera a venkovanky Kateřiny Lippiové. Otec ho ale uznal za svého a byl mu tak umožněn plnohodnotný život a vzdělání. Což znamená, že jelikož byl prostě nemanželský, tak měl za ženu někoho jiného, s Katarínou si jenom někde vrzl, ale on ho přiznal, že je jeho, že to není žádný jakože bastard. Teďka se bavím, jak hrál trůny. Já jsem se chvilku lekla, že ten Leonardo si s tou Katarínou občas vrzl. A já. Že už je to tady. Dobré, nic, už mi to do té hlavy doteklo, v pohodě, chápu. Ale právě ten otec ho teda uznal a dal mu to plnohodnotné vzdělání, to základní vlastně, co mu tehdy všechno mohl dát. Tuto verzi znám třeba já, jakože jsme se ji učili ve škole a tak. To jsem našel právě několikrát na těch prvních, ale pak jak jsem šel hlouběji ještě do různých studií a článků, tak jsem tam našel ještě druhou variantu. Je tam samozřejmě taky zakomponována Kateřina Lippiová. Takže příběh číslo 2. Jeho otec, Ser Pierre, si Leonarda udělal s Katarínou Lippiovou. Po jeho narození si ovšem jeho otec i biologická matka našli nové partnery. Prostě šli od sebe, které si vzali. To znamená, že předtím nebyli svoji, ale pak se vlastně rozešli nějak přirozeně a šli si každý svojí cestou s někým jiným. Otec si vzal Donu Albieru, a ta ho uznala za svého. A díky tomu, že byli spolu, tak ho společně vychovali a s celou rodinou mu právě dopřáli to vzdělání. Takže vlastně jakoby už nebyl spřízněný s tou Kateřinou Lippiovou. Jestli mi rozumíš. Jasně. Ty znáš tu první příhodu? Že tak v té první jak kdyby zůstává s tím otcem a jde za tou nějakou... Ještě jednou? Zůstává s tou mamkou nebo s tím otcem? Počkej, v té první verzi je matka Katarina nebo... Ano, z té první... zůstává s mámkou a v té druhé verzi spíš jako zůstává s taťkou. Ano. Nebo takhle, on v obou verzích zůstává jako s tačkou, akorát v té první verzi prostě byl uznaný, jakože ten otec ho uznal s nějakou svojí jinou ženou, s tou reálnou. Aha, jasně, jo. Jasně. A jo, ještě v tom druhém příběhu důležitý říct, že ten Leonardův otec s tou Donou Albierou ho uznali z toho důvodu, protože údajně společně nemohli mít vlastní děti.
takže z toho důvodu ho i ta jeho nová manželka vlastně uznala za svého a vychovali ho, dopřáli mu vzdělání a všechno, co bylo potřeba. Mhm. A oni byli chudí nebo ne? Jako na začátku, protože že jo, on potom celý život nebyl bůh ví jak bohatý. On celý život nebyl bůh ví jak bohatý, ale minimálně do toho vínku jako od toho otce dostal asi už tím, že mu bylo dopřáno to vzdělání, což v té době nebylo jako úplně běžné, nebo No bylo, právě. takže byla to taková střední vrstva. Já jsem pochopil, že ten jeho otec byl kupec nebo pracoval v nějakém takovém oboru, takže neměli se nejhůř, ale neměli se ani nejlíp. Jasně. Jo, prostě střední vrstva a ten otec mu chtěl podle mě dopřát, takže mu to vzdělání prostě zprostředkoval. Já doufám, že to jde slyšet, teďka koukám, že mi tam mám takovou malou ikonku, tak doufám, že jste mě celou dobu slyšeli. Tak. Já taky, protože mi došlo, že celou dobu sedím celkem daleko od mikrofonu, ale už na to myslím, takže doufám, že teď už mě uslyšíte líp. Takže zítra dojde do práce hrbáče od matky boží. No nic, pokračujem. Celkově o jeho dětství se toho ví strašně moc málo, protože se vlastně nic nedochovalo. Jsou takové střípky, o kterých vám za chvilku řeknu. Každopádně celý jeho popis z dětství jako vizuální byl takový, cituji, byl příjemného vzhledu a měl síly tak, že dokázal ohýbat železné pruty. Mhm. Těmi železnými pruty tam byla i nějaká historka. Já jsem mu našel a pak jsem mu ztratil a už jsem mu sakra nemohl dohledat. Což mě mrzí. S těma básněma. Přesně tak, což mě mrzí, protože no spočívalo to se mi zdá, jsem to četl jenom jednou narychlo, že fakt jako nějak něco železného. Jak když si vzpomeneme na Noc na Karlštejně a na Královnu jako Hla klíč v té jedné důležité scéně, tak asi tak bych to řekl, jo. Prostě silný kluk, tím, že asi pracoval doma s tím otcem a vzdělával se, tak prostě měl tu fyzickou aktivitu, tak prostě hošík do nepohody. Byl to aspoň nějaký rváč. Máš tam něco o tom? Ne. Chyba. Každopádně z jeho dětství a dospívání se donesly ještě 2 historky, kromě té historky o těch železných prutech. Jedna historka o jestřábových vůstech. K té se dál vyjadřovat nebudu, vrátím se k ní na konci. Dobře. Toto by měla být citace jeho, předpokládám, že už byla 100krát předělaná z různých zdrojů a td. Tomu všichni rozumíme, ale mělo by to být přímo od něho. Cituji. Psát tak vzevruvně o jestřábu se zdá být mým osudem, neboť má první vzpomínka z dětství je taková, že ke mně přiletí jestřáb, ocasem mi vnikne do úst a uvnitř mých úst jim pak pohyboval. Jaký druh ocasu jde? Jestřáb. No prostě se mu zdálo se normálně, že do kolíbky mu vlítl... Ano, do kolíbky mu vlítl pták, jestřáb a no prostě dělal s ním to, co dělal. Což jako takovou... Neznásilňovali ho, když byl malý. No takhle, musím doporučit studii nebo knížku vlastně od Freuda, který se Leonardovi věnoval, napsal o něm knížku a právě toho tam psychologicky de facto rozebírá. Je to strašně zajímavý, musím říct, že s některýma věcma s Freudem souhlasím, s některýma ne. Z těch, se kterýma ne, je jich asi víc. Proto jsem nakonec ty části semka nevybral, jenom na konci se o tom zmíním. Ale je to rozhodně zajímavé, fakt se tam tomu věnuje různým možným variantám jeho vnímání a té tvorby a jak to může být odvíjeno všechno od vztahu s matkou, z těchto vzpomínek se tam věnuje. Je to strašně zajímavý, ale k této vzpomínce se pak ještě teda vrátím, jo. Dobře, jsem zvědavá, počkám si na to. To je teaser, jestřáb v puse. A ne, tak jelikož to byl sen, tak mě to tak jako logicky napadá, že když je to takhle, jako dejme tomu úchylný sen v uvozovkách, tak jestli to není jako, že nějaké trauma z dětství, co si třeba nepamatuje. Určitě je to možný. No, a pak tady máme... Co, Leo, jak to bylo? Leo, řekni to. Řekni to. Zavoláme DiCapriovi. DiCaprio? Jak to bylo s tím ptákem v puse? Věřím tomu, že někteří by... No, dobře, dobře. Nic, nebudeme to rozebírat, jdeme dál. Jaký je ten třetí příběh?
Třetí příběh, ta už není tak pikantní, ale už se váže právě víc k tomu jeho uměleckému vývoji. Mluvím jak Degen, tady se moje moderování moc dobře neprojevuje, omlouvám se. Takže, nestratil. Je to Příhoda s kusem prkna, prosím. Ale to myslím znám. No počkej, tak to mě zajímá. Znáš to, vzpomeneš si? Nespomenu si, ale vím, že jsme si o tom říkali, nebo něco o prkně, jakože s ním určitě. Že nám to zmínili. Jo. Možná jak to řekneš, tak si vzpomenu. Určitě, jdu na tom. Je to teda další údajný úryvek z jeho dospívání, který nám může přiblížit jeho vývoj a jeho rozený talent již v útlém věku. Příhoda líčí, že Leonardův otec dostal na tržišti kus neopracovaného prkna od kupce s prosbou, aby mu na něj malý Leonardo namaloval srdce. Tímto úkolem Leonardo pohrdal a odmítl takovou trivialitu splnit a místo toho do prkna stvárnil postavy mýtických bytostí, démonů a jiných postav, již se všichni báli. Jo, teď jak to říkáš, tak úplně přesně vím, že tam byla ta banalita toho, že nechce srdce. Prosím vás, budu říkat dál jenom Leův, jo? Já jsem si ho tak napsal i do těch mých výpisků, takže je to pro mě Leo. Leův otec tak objekt prodal s obrovským výdělkem a původnímu kupci dal zpět pouťovou atrapu, čehož si sám kupec ani nevšiml. Takže to nám vlastně může přiblížit to, že byl očividně fakt nadaný. Všímali z toho lidé i v okolí. Nebo psychopatický. No, já si myslím, že to jde jako ruku v ruce, upřímně. Ono, když si podíváme i na toho Michelangela, připadal mi trošku jako taky psychopatický, ale jako zase trošku jinak, každý umělec to bude mít asi trošku jinak rozvinutý. A tak o umělcích se říká, že jsou to blázni. No. Asi bez toho by netvořili. Myslíš, že jsem blázen? Já myslím, že jsme oba dva blázni, když jsme se dali do tohoto podcastu. Takže jsme oba dva umělci. No myslím si, že určitě až tam budeme zveřejňovat ty naše obrázky podle popisu, jakože těch umělců. No, ale já tě zklamu, protože já dneska už větší popis mít nebudu. Protože to Dobře, to byl celý jeho popis, no. Siláka, co má jestřába v ústech Ježišmarja. A se drží prkno. Máte se na co těšit. Ale Áďo, to za chvilku bude vypadat, že budeme dělat ty vole porno podcast, ty vole historicky. Nikdo neříkal, že bude mít v ústech. Pták jako pták. Není pták jako pták. Nic, pokračujeme. No a vlastně poslední bod k jeho dětství je ten, že od malička měl blízko k přírodě a studoval ji. To znamená, že od malička měl nějaké vědecké zájmy, když to tak řeknu banální, úplně triviální, které pak nadále rozvíjel, o kterých se budeme bavit. Což je důležité říct. Tak, další body, které mám, takový strukturovaný život. Až do konce života to vezmu. Řekneme si to v bodech a pak se budeme dál bavit o těch jeho uměleckých dílech konkrétně už. Jasný. A tak dále, a tak dále. Takže, jak jsem říkal, narodil se teda, ještě to připomenu, 1452, ať si to připomeneme. A teďka na to navazuju. 1457 až 66 chodil do školy ve Vinči, tam ho teda k tomu připravil ten otec, jakože pomohl mu s tím vzděláním a tak dále. Maloval, studoval přírodu. Roku 1466 se přestěhoval s otcem do Florencie, což už je dobrý znamení, protože Florencie taky jakože tam vynikalo to umění. Vynikalo umění, přesně tak. Vlastně jako v celé Itálii, ale rozhodně tam vynikalo prostě, byly to ty centra prostě, no. Rozhodně se tam určitě vyžil víc, než nějaké té vesnice u toho Vinci. Dál, tu máme. No počkej, ta vesnice se tak jmenovala dřív, než se narodil, nebo je pojmenovaná po něm? Vidíš to, že mi to nenapadlo, já jsem si to automaticky vyredukoval to, že on se jmenuje Leonardo da Vinci, protože da jsem pochopil, že znamená jakože z. Takže Leonardo z Vinci. Takže si myslím, že původně to prostě byla furt jako Vinci a on to převzal jakoby po ní, po té vesnici. Tak jsem si to vyredukoval. Možná se pak ještě opravím. Napiš mi to jako podně do příště, to si najdu. Dál. 1469 až 72 byl žákem Andrea del Veronica,
což byl italský výtvarník. Spolu s ním tam pod ním studovali další známí renesanční umělci, jako byl Botticelli, Perugini, Lorenzo di Credi. Znáš ty jména? Botticelliho znám. Botticelli. Já Perugini si vybavuji jenom podle jména a o Lorenzovi di Credim jsme se určitě učili, on byl kvůli něčemu důležitý a teď si to boha nevzpomenu za co. Každopádně, možná ho tady taky zpracujeme, takže každopádně prostě to byli vrstevníci, de facto, když to tak řeknu. Jo, ale jakože minimálně 2 jména z toho znám, jakože jsme se o nich učili a to jedno je takové. Ono, co si budeme, tak zrovna ta renesance, jako ta italská, je protkaná samýma známýma jménama. Tam to je opravdu náročný téma. Takže si to pamatujte podle momentálně Ptáka v puse, jo? Já se omlouvám, já jsem dneska takový explicitní, tak to za mě padá. Tak, další bod tu máme. Jo, 1472 byl přijat do malířského cechu San Luca. 1472 až 76 pracoval jako tovariš už ve zmiňované té Veronikově dílně. Teď tady mám definici slova tovariš, protože vlastně jsem si asi celý život myslel, že je to úplně něco jiného. Pro mě byl tovariš jakože takovej ten, já nevím, proč já jsem měl tovariše spojenýho, že dělá boty. Já nevím proč, ale. Já, že dělal v nějaké továrně, nebo tak, jako tovariš. No, tovariš definice. Tovariš byl učeň, který úspěšně splnil tovarišské zkoušky. Pak mohl samostatně vykonávat práce ze svého oboru. Z tovariše se stal mistr po složení mistrovské zkouši. Počet tovarišů určoval cech. Takže vlastně on byl v tom cechu a vlastně pod tím cechem byl v té Veronikově dílně, jsem pochopil, a tam dělal ty různé zkoušky a vlastně studoval to dál a vlastně už tomu... Už tak byl učeň nějakého a potom se stal učitelem. Ano, a vlastně už tehdy, to tam, myslím, že to tam budu ještě zmiňovat, nechci kecat, už tehdy tomu Veronikovi, budu mi říkat Veroniko, pomáhal domalovávat některé obrazy, protože on velice rychle pochopil, jak je nadaný. Konkrétně, až budu toho jednoho obrazu, tak tam je známý tím, že domaloval ten jeden obličej a je to rozpoznatelný i pro nás jako lajky, protože ten Leonardův rukopis je prostě jasný. No jasně. Roku 1473 vlastně zpracoval výkres krajiny, která je prvním podepsaným Leonardovým dílem, takže první jeho datovaný podepsaný dílo. V roku 1476 až 81 Leonardo už naplno tvořil, už vlastně dostával některé zakázky, už se ho tam jako víc všímali, všichni už o něm tak jako věděli v té Florencii. Samozřejmě s tím placením to tam bylo takový jako na ten štýr, jako jo, tam, co si bude, on fakt celý život žil v té chudbě. A já to pak ještě řeknu, v té Florencii oni ho nechápali. On už tím, jak celý život studoval tu přírodu, pohyb toho těla, anatomii, všechno, tak on se snažil vytvořit nové techniky, které do té doby úplně nezapadaly a v té Florencii, která byla, nechci říct, byla stereotypnější a zastaralejší v tomto, že oni se drželi tu tradici, ona se ta Florencie proslavila jako prostě meka toho renesančního umění, ale on už taky spíš směřoval, vlastně on byl vrstevníkem i Michelangela, nechci kecat. Nevíš, ne? No, on byl o pár let starší. Leonardo? Jo. Takže oni už pracovali vlastně v té pozdější renesanci relativně. Takže oproti té původní renesanci, ve které tvořili všichni ti umělci, to byl už rozdíl a v té Florencii ho prostě jednoduše nechápali. Právě proto si myslím, že tam docházelo k problémům s těma platbama nízkýma a k tomu, že si ho zvali tak jako jakž tak. Ale už nějaký zakázky tam měl. Tož jakože rozhodně žili ve stejné době, protože já jsem v té svojí části říkala oni právě spolu bojovali, ten souboj, ano. Který vlastně nikdy nebyl úplně uzavřen. Ano, je to tak. A 1478 se bere jako počátek tvoření kodexu Atlanticus. Ten dokončil o 30 let později. A já teďka nechci kecat, jestli ho dokončil, ale minimálně, anebo dokončil jeho smrtí. Jo, tak ho dokončil 1518 a on umřel 1519. Atlanticus. Dokážeš si představit, co to je? Ten kodex? No. To jsou ty jeho kresby, určitě uhlem. Tuška tehdy nebyla grafitem a takhle, ale to jsou ty jeho studijní
Já vím, že kreslil rostliny, různý kostry zvířat, ty anatomy, no tyto všechny věci, které vlastně byly tehdy určitě základem nějakého přírodovědectví a tak dále a tak dále. On dělal spíš takové sbírky. On k tomu všechno jako různě i psal, ale o tom se tak pobavíme, ale vlastně většinu z těch knih a spisů, které chtěl vydat, nedopsal, protože prostě umřel. Myslím si, že ani on sám nepočítal vlastně, že umře tak brzo. A tak na tu dobu to není zase tak brzo. No to ne. Ale jestli se srovnal s Michelangelem, tak nevím. Každopádně to jsou moc pěkné věci, ten Atlanticus. Takže to se podívej, jestli si to vygooglíš klidně. Codex Atlanticus. Je to zajímavé, je to fakt jakože schématicky všechno dělané. Jsou to fakt. Já jsem si myslela, že je to tady toto. Ano. Také náčrty, no prostě vypadá ano. jak nějaký deník vynálezce. Ano, jo. Asi bych to tak nazvala. Tak, takže ten tvořil vlastně 30 let. Jo, toto si sama pamatuju, no. Já jsem se chtěla zeptat, jestli je tam taká ta geometrická hvězda. Ono to trošku vypadá jak atom, ale je to... Ano, jo. Tomu se nějak říká, no, ale... Nevím, každý z nás jsme to dělali, jestli si vzpomenete na základku, kdy jak pokud jste teda to. byli velmi dobří a zvládli jste si sehnat kružítko, které já jsem pravidelně každý rok ztratila, tak jste se nudili a dělali jste takové Prdelko moje, pojď blíž, já jenom. Dělali jste takové ty kroužky a pak vám z toho vznikaly ty kytičky, tak právě tady v tom kodexu on to má, jakože ty kytičky. Asi každý z nás to dělal. Můžete napsat do komentáře, jestli víte, co myslím. Ano, stačí jenom, když si představíte základní schéma barevného schématu CMYK nebo RGB, tak vlastně to je takový základ tady tohoto už. Ty 3 kolečka, tak to, jak ty kružnice, jak se protínají, tak to je něco podobného, akorát toto je rozvinuté, kdo ví, tak z 20 kružnic mi to připadá. Nepočítáme to, jo, radši. Dobře, je jich tam asi 8, ale... 4, 5, 6 jich je. Když děláš jedno a rozvíjíš, tak máš 6. Sorry, omlouvám se. No každopádně vlastně do toho okamžiku, do toho roku 1478 se to bere jako florentské období v Leonardově životě, takže to on působil ve Florencii v tuto dobu. Přichází milánské období. Teď už budu některé věci číst, ať se v tom nestratím. V roce 1482 odešel na pozvání vévody Lodovika Sforzy z Florencie do Milána. Teďka, kdo byl Lodovico Sforzo? V českém překladu česká Wikipedie mi to přeložila jako Ludvík Mouřenín. Jeden z nejbohatších vládců, skvělý dobyvatel, mecenáš umění. Vládl první jako... se bavila o tom Ludvíkovi. Jo. Vládl první jako regent, později jako právoplatný vládce milánského vévodství. Takže prostě milánské vévodství, takže si ho pozval. Leo, pojď za mnou, budeme něco dělat. Řekni mi, jak to bylo s tím ptákem. Ne, nic, dobré, pokračujeme. V těchto letech kolem sebe Leonardo shromažďuje skupinu následovníků, takže už měl okolo sebe nějaké učeně, podporovatele, kteří se od něho chtěli učit a shromažďovali okolo sebe. Z nich někteří mu zůstávají od tohoto okamžiku věrní až do konce jeho života, což už je fakt, toto je 82. ročník, takže přes 30 let, skoro 40, jo. Prostě líbí se mi, jak maluješ, Leo, jdu tě následovat. Je to tak, právě přátelství. A jak jsem už zmiňoval, mám tady poznámku, věřím, že z toho byl opravdu nadšený, z toho, že měl ty následníky, protože, jak jsem říkal, v té Florencii opravdu nebyl pochopený. A tady, v tom Miláně, najednou začal být vnímaný trošku jinak. Ty jeho techniky, ať už to byl šerosvit, to jeho detailní stvárnění těch tváří, těla, anatomie, všichni to začali chápat trošku jinak v tom Miláně a začali ho prostě jinak uznávat. Takže věřím tomu, že si ten obdiv velice začal užívat. Tady vidím mega dobrý kontrast s tím Michelangelem, protože jak jsem se já bavila právě o těch učních toho Michelangela, že on je pořád spotupňoval a tak tady vidím dobrý ten kontrast v tom, že vlastně ten Leo byl jakože chudý nebo tak a prostě ty obrazy se začaly prodávat za nehorázný peníze až po jeho smrti, takže si strašně vážil, když měl u někoho obdiv.
zatímco ten Mickey, Mhm. tak ten prostě měl obdiv už za jeho života, takže si vůbec nikoho nevážil. A byl fakt jakože zarmoucený jenom do té práce. Ano, jo. Takhle, Jako dvě rozdílné osobnosti v jednu časovou linii. Takhle, ano, mně připadá, že když to porovnám úplně laicky, připadám, že tomu Michelangelovi nechci říct, že mu to stouplo do hlavy. On si to jakože zasloužil ten obdiv, byl fakt šikovnej chlap, ale nějakým určitým zvráceným myšlenkovým pochodem v hlavě, nevím, prostě asi bychom si s tím nepovykládali, zatímco s Leonardem bychom si podle mě poklábusili, jakože kdybychom ho zaujali. Jsi měl lepší charakter. Myslím si, že jo, no asi to je to základní, co se snažím tady říct, jak debil, pardon. Jo, takže to je asi ono, no. Ale samozřejmě můžeme jenom soudit, jako jo, ty zdroje jsou všelijaký a prostě do té doby se nepodívám, bohužel. Tak, dál máme. Kolem roku 1483 Leonardo začíná svoje studium aerodynamiky a fyziky, anatomie, meteorologie, astronomie a kosmografie. Hezky. Takže to, že se zajímal o přírodu, o to lidské tělo, to byl jenom začátek tady tohoto všeho. On fakt procházel... Myslíš, že se zajímal o znamení? Nevím, jestli v té době to vůbec bylo no, ještě jako, já si myslím, že to je v tehdejší době možná tom. nějaký jako znamení, možná byly brany jako čarodějnictví, bych tak řekl, ne? Asi možná jo. A tak když už jako malý naprkno jako znázorňoval mýtické bytosti a tak. No tak to jo, ale mytické bytosti jsou odjakživa v nějakých řecké mýty báje, ale jakože nějaký zvěrokruh, to ti úplně... Můžeme se na to taky podívat, můžeme se podívat no. do příštího dílu. Jo, jak to jsou... Já vůbec nevím, kdy se to začalo protože jako řešit to mi připadá spíš jako, že to vzešlo od nějakých takových těch babek kořenářek, který třeba i vykládal nějaký věštkyně, který byly brány jako čarodějnice a řešilo se to pak a vlastně do dnešní doby se to přetavilo tímto stylem. Protože tehdy určitě, třeba v Číně v tehdejší době už si věřím tomu, že se to řešilo. Jakože nějaký ty znamení draka a jak tam všechno je, had a nevím co. Asi v jiné formě, ale rozhodně ty styky s tou Čínou, Japonskem nebyly takové v tehdejší době jak teďka. Byly už nějaký ty stezky na dovážení různého zboží, ale rozhodně tady to se podle mě jen tak nepřeváželo. No jasný. Zkusíme pozjišťovat. Ano, já vůbec nevím totiž, kdy jako zvěrokruh tady u nás se vůbec začal objevovat a nějak řešit. Je to dobrý point. Jakože mě to zajímá, víš, když jako takhle bádal fakt potom vesmíru, astrologii, astronomii a bla, bla, bla. Jestli třeba i jakože se zabýval tím, kde byla postavená tahle planeta a bla, bla. Určitě. Takže to jenom ukazuje to, jak už jenom ten zájem o to všechno. On podle mě měl zájem pochopit prostě svět. Mm-hmm. To je to celého všechno, co ho hnalo, že si našel ten hlavní důvod, proč jako vlastně žít a být. Prostě pochopit. Bádal prostě. Je to obdivuhodný, že v tehdejší době, když to rozhodně nebylo tak rozvinutý jako dnes, kdy se můžeme, když budeme šikovní a snažit se přihlásit na nějakou vysokou školu, dozvědět se o tom víc a bádat a tak dále, jít na různý semináře, zapnout si jenom YouTube. To prostě je to obdivuhodný. Takže vlastně procházel všemi těmi obory a vzdělával se. Jo. Každopádně našla jsem se aspoň, kdy vzniklo vůbec to, že se začalo řešit nějaké znamení a tak. A bylo to kolem roku 1000 před naším letopočtem. Takže rozhodně do příště zjistíme, jestli jako pátral i potom to nebo ne, protože to už určitě bylo nějak rozvinuté. Teď už jenom záleží, jestli se to v ten moment bralo jako věda, anebo jako čarodějnictví. No. Ano. Taky nevím, jestli to ještě pak mám tam zmíněný, ale myslím si, že to patří právě k tomuto období, který jsem zmiňoval, že rozvinul ten zájem o ty různé obory. On totiž dostal povolení jakožto uznávaný všestranně nadaný člověk, umělec, filozof bych tak řekl, dostal povolení k pitvám. Aha, takže tady máme On dostal povolení od nějakého panovníka, teď vám nechci kecat jakého, ale to tam určitě pak budu mít. Právě z tohoto důvodu, protože byl uznávaný, z důvodu toho studia,
Takže on pitval, nebo on nepitval přímo, ale byl přítomný u těch pitev s těmi, nevím, jak se tomu tehdy říkalo, byli to ranohojíči, kdo pitvali, nebo... To nevím, to ti asi neřeknu. No, prostě ti, co to dělali, doktoři tehdejší doby, byl u toho přítomen, skicoval, zkoumal, ať už to byly orgány, kostry, to byli lidé, zvířata, všechno, u toho byl přítomen, skicoval dokonce i lidský plod. Pěkně. Takže To jsou je to... hodně odvážné. Je to extrémně odvážné. Toto může být podle mě taky důvod rozporu toho, proč byl chudý. Protože přece jenom, nebo takhle, moje myšlenka je ta, že tehdy dostávali prostě ti umělci plat většinou od těch, buď z těch zakázek, když se někdo objednal, když to bylo jakože král, nějací panovníci, mohl si objednat nějaký sused, jakože vymalil mi kuchyni, no. Úplně vidím toho souseda. Ale primárně prostě je podporovali ti mecenáši, kteří je živili. A tady toto je tak rozporuplné téma tehdejší doby, protože pitvy tehdy pohybujeme se v době jako křesťanské. No jasné, pitvy nebyly jako normální. Hlavně jako to bylo fakt jako na povolení a ten panovník musel být ještě velice benevolentní a velice jako chtěl jít dopředu nějakým stylem. Tak my jsme to řešili a rozebírali vlastně Ano. a už minule, no. Takže je otázka, protože ti mecenáši, když to řeknu, byli jakože soukromníci a oni si sami vybírali. Jestli třeba, víš co, on byl tímto třeba známý a jim se to nemuselo líbit, protože vyznávali nějaké trošku jiné hodnoty v rámci toho křesťanství, té víry a takhle, tak právě proto třeba si řekli aj dobrý, tak jakože úplně tebe nechceme, vezmeme radši toho Michelangela, který, jakože myslím si, že Leonardo v tomto byl známější, upřímně. To asi jo, tak u toho Mickeyho já jsem to celkem dlouho jako hledala, než jsem našla právě, že taky pitval a rozhodně to nebylo domluvené, bylo to jako na černo přes nějakého známého, Ano. otec mého známého, takže to byla velmi utajovaná věc. A myslím si, že jsme se tehdy bavili, že pitval jenom trestance nebo něco takového, popravené, nebo... No, to si teď nejsou jistá. No a nechci kecat, no, ale vím, že jsem četl, že většinou tehdy právě Jo, a tak to jenom... se pitvalo jakože obecně. No. Že asi nerozpitvali nějakou řádovní sestru. Pojď sem. Pojď sem. Podíváme se. No nic dál. Roku 1487 se zúčastnil architektonické soutěže na model kupole nad křížením Milánského domu. Všechny podané návrhy byly však příliš nové a smělé a tak byl dom dokončen podle plánu, které byly více v gotickém duchu. Tady se vracíme zpátky k tomu... To byla ta soutěž? Já myslím, že jo, že byla v Milánském domě. Teď si teda nejsou 100% jistá, musela bych se podívat. Jo. Ale myslím si, že to právě bylo tady. No, kdy oni to pak celé strhli. Každopádně teď se vracíme prostě k tomu, že ta společnost nebyla připravena na něco nového. Tady to konkrétně fakt psali, že prostě oni podali většinou nějaký jako novější návrhy, nějaký modernější a prostě ty lidi, ta společnost, ta církev, kteří si je objednali, na to nebyli jednoduše připraveni. Je to tak. Je to odpověď vlastně na to všechno, co tady řešíme furt dokola. No vlastně to řešíme i v dnešní době, co si budeme. Jakože podle mě se to nemění, jestli jsme v takové době nebo v takové době. Vždycky, když přijde něco nového, hrozně dlouho trvá, než jako... Ano. Je to tak. Ale hlavně se ta nová věc většinou musí do té společnosti vpašovat po malých krůčkách a ne jako ve velkým. No a v roce 1495 započal práci na Poslední večeři. Hezky. To jsme teda skočili o 7 let, jo? Takže toto bylo období milánské. Teď tady mám období putovatelské, to už je to třetí konečné. Takže to už nebude tak nic náročného. Každopádně, v letech 1500 až 1507 pobýval ve Florencii. Znova. Roku 1500 se teda zjara Leonardo opět usídlil ve Florencii. Počkej, teď jsme v jakém roku? U čeho myslíš? Teď jakože to putovatelské? Putovatelské 1500 až 1507. Tak až tady vznikl ten souboj, protože ten souboj byl ve Florencii. Jo. V radnici. Jo, no ano.
Jsi to zmiňovala minule, Jo, tak jo. jsem tam nedával. Já jenom, abych tady Jasně, nemluvila ať nesmysly. nefabulujeme zbytečně. Pobýval v té Florencii u matematika Pacioliho, pro jehož dílo o božské proporci a architektuře údajně měl ilustrovat. No, prostě pro něho ilustroval, jo, já to zase čtu jak z pomocné školy. V nemocnici Panny Marie, mám to tady, ano, konal svá anatomická studia. Zabýval se otázkou regulace řeky Arna ve spojitosti vysoušení močálů. Jsou takový jakože jenom útržky prostě, co v té době dělal v té Florencii, jo, zabýval se vším možným, takže tady vidíme jako anatomická studia, vidíme tady vysoušení řek. Vidíme tady toho prostě hodně. Důležité je říct, že ten Lodovico Sforzi, který ho pozval do toho Milána, zemřel v roce 1501 nebo 3. To jsem viděl a asi jsem si to nezapsal. No prostě, myslím si, že 1501 to bylo. On zemřel. Mhm. Věřím tomu, že měli asi nějaký vřelejší vztah s tím Leonardem. Přece jenom jakože prostě pro něho na to jeho pozvání tam dojel. Proslavil se tam nějak víc. No nic, každopádně tomu vládci Lodovikovi poté udělal monument. Mhm. Já akorát jsem teďka v šoku, že ty se zatím najdi. Já už jsem se našel. Jo. Já jsem v šoku z toho, že vlastně Michelangelo, tak ten jeho otec byl Lodovico. Já jsem si furt říkala, s kam to jméno tak znám. Ano. A jsem taková velmi zmatená, protože pořád přemýšlím jako nad tím Michelangelovým otcem, ale jsou to dvě úplně jako rozdílné osoby, Jasně. o kterých se bavíme. No, jako myslím si, že úplně tehdy nebyly kreativní na jména, protože i Korte Itálie mi to připadalo všechno. Podobné. Dobře, takže tomu Lodovikovi potom udělal ten monument, ten pomník, jsem pochopil, jo? Mm-hmm. V té Florencii mu městská rada uložila úkol, aby v novém sále vládní budovy vymaloval obraz bitva u Anghieri. A v letech 1503 až 1506 maloval obraz Mona Lisa, ten vlastně maloval až do konce svého života, jo. Umřel 1508, znova připomíná, 1519, ale jakože je tady psaný rozmezí jako nějaký, ale tak asi prostě už potom byl takový, jako že... On určitě trpěl taky, jsem s ním viděl dokument takým tím komplexem toho, že to jeho dílo je nedokonalé a furt to chtěl přepracovávat, nechtěl to odezdávat. Takže to je... To má asi spousta umělců, co něco málo nikdy není spokojená. Podle mě žádný umělec nikdy není spokojený. No, proto mám několik rozmalovaných věcí a to nejsou ani umělec. Nic nemám dokončeného, všechno mám rozmalované. Tak, v letech 1506 až 1513 se přesídlil zpátky do Milána, tam zase působil. 1513 až 1514 byl zase pro změnu v Římě. Tam už žil v paláci Mediciů, nebo Gualina de Medici, mladšího bratra tehdejšího papeže Lva X. A jako jeho chráněnec dostával pravidelný plat, což bylo pro Leonarda tehdy jednou, který se do té doby i přes svůj věhlas často potýkal s bídou, velmi vítaná změna. Řím byl tehdy jednou velkou bottegou, cituji, zapni prosím tě Google, protože to jsem si chtěl vyhledat, nevyhledal jsem si to. Bottega. Bottegou a konkurence zde byla obrovská. Prostě ten Řím, stejně jak ta Florencie, byla obrovská meka umění. V tom Římě toho bylo taky opravdu hodně. To jako Řím si pamatujeme už od antických dob, takže tam se to jenom hemžilo všemi těmi věcmi. Máš tam někde napsané, jak to vypadá, protože já asi hledám úplná. Bottega. A? Už mi to něco hledá. A? Nic, já pokračuju teda. Ano. A od roku 1516 až do své smrti žil ve Francii na pozvání krále Františka I. Tam žil vlastně na zámečku. Našlo mi to nějaký parfém. Dobře, takže nerozvineme si naši slovní zásobu. Dobře, děkuji. Tam vlastně žil na tom zámečku a tam i zemřel později. To je to zmiňovaný Le Clos Luquet u Amboise.
220 km od Paříže ve Francii. Jo? Takže tam vlastně dožil. Tak to bude asi nějaký krámek, obchod nebo něco takového. Jakože nevím proč, protože tady se třeba píše, že nejspíš přes španělštinu, kde bottega byl sklad vína, odtud je pak italské slovo bottega, prodejna vína. Sedí ti to do kontextu? Řím byl tehdy jednou velkou... Prodejnou vína! A to by se dělo. A co jste nevěděli, teď už víte. Spíš si myslím, že to není myšlený tak, jakože třeba jako nějaký všeteč, jakože... Spíš jako takový prostě velké tam, obchodní místo, ano, že bylo tam toho hodně, ano, je to věcí. tak, přesně tak jsem to myslel, děkuji. Prosím. Tak a teďka přejdeme k těm uměleckým dílům konkrétně, jo? Já rovnou začnu. Prvním dílem, které tady mám zmíněné, je Madonna ve skalách. To bylo tvořeno od roku 1483 až 93. Ono, já chápu, že ty data si stejně pamatovat nebudete, ale já radši je tady všechny zmiňuji. Baj voko, ať si to dokážete představit. No. Důležité je, zajímavost o tom, že o tomto obrazu se dlouho diskutovalo, zda ho dělal Leonardo sám, nebo jestli mu pomáhali vlastně jeho učňové. Nakonec se díky moderním technikám v dnešní doby podařilo zjistit, jsem našel ve článku relativně novém, 5 let myslím, starý, byl, že ho teda dělal sám, dělali nějaký skeny, všechno to, co s tím obrazem dokážou udělat, s ním udělali a prostě ta technika toho celého obrazu je opravdu Leonardova. Takže to je Madonna ve skalách. Kdo by si ten obraz nemohl vybavit, tak je to vlastně Madonna. Jsou uprostřed skal, za němi jsou všude skály jenom a má tam Ježíše malýho. Prostě je to zajímavý a můžete si rozhodně všimnout, protože za chviličku budeme bavit o Moně Líze, jejím nejznámějším obrazu, protože mají strašně podobný úsměv. Tak to je taková zajímavost. Teď tady máme jeden obraz, který je podle mě opředený s Monou Lízou nejvíce tajemstvími. Aďa se snaží najít Madonu ve skalách, ale našla dámu s hranostajem. Ne, nesnažím se najít Madonu ve skalách. Hledala jsem dámu s hranostajem, protože k tomu pak chci něco říct, pokud to tam nemáš. Takže Poslední večeře, ta byla teda tvořena od roku 95 až 98. Je to nástěnná malba o rozměrech cca 4,5 metru na 9 metrů necelých. Což je opravdu, ty vole, jako... Obrovská. A na to, že jako nějakou Madonu ve skalách tam tvořil 10 let a tady toto vytvořil za 3 roky, tak to je jako klobouk dolů. Fakt jo. Tento obraz zachycuje Ježíše a 12 apoštolů u jejich poslední večeře. Konkrétně znázorňuje okamžik, kdy se učedníci dozvídají o zradě a Ježíš sahá po chlebu a vínu, z nich se poté stávají z těchto dvou věcí, z chleba a vína, klíčové křesťanské symboly. To pak můžeme vidět, protože těch základních křesťanských symbolů je asi 12 cca. Je jich víc, než jenom v dnešní době známe křížek, je jich fakt hodně, ale do dnešní doby se nám představil vlastně jenom ten kříž. Ale... Oko ještě. Já znám křížek, tím, že tady to jako, úplně... tu rybičku myslím, jo, ne jako oko, jako oko. No a když jsme u toho, to bych se chtěl pověnovat v budoucnu v nějaké speciální kapitole vyloženě vývoj křesťanství a jeho vliv na umění, protože je to důležitou součástí vlastně celé naší historie. Nejenom křesťanství, ale hlavně jako církev ovlivňovala právě umění. Třeba konkrétně právě to oko, ta rybička, jak ty říkáš, to oko, tak křížek, jako známe dneska, tak právě vznikl z toho oka. No, však jasný. Protože vlastně, jak máme jenom tu překříženou rybičku, ten tah, ano, tak to je ten kříž, tak to vlastně vznikl z toho ten kříž. Samozřejmě pak se toho chytli, protože Ježíš byl ukřižovaný, bla, bla, bla a tak dále, jo? Největší peckou je bez pochyby to tvrzení, že na obraze je ukryta postava Máří Magdalény. Hezky. Která má být nejen Ježíšovou těhotnou manželkou, ale také učedníkem, kterého si zvolil za svého nástupce.
Navíc má obraz v symbolech naznačovat, že právě sama Marie je o ním svatým grálem, po kterém lidé marně pátrají. Tuto teorii poprvé vyslovili v roce 1982 trojice historiků, ale k dokonalosti tuto teorii vypilovali ještě v roce 1997, takže se tomu věnovalo hodně historiků, hodně lidí, hodně se o tom diskutovalo. Teď vám řeknu ještě ty důvody, proč to vlastně tak sedí, protože to je vlastně docela velká realita a já tomu to třeba osobně fakt věřím. Oni totiž v té knížce, v tom 97. kniha se jmenuje Tajemství templářů, jako první přichází s teorií, že postava sedící po Ježíšově pravici není apoštol Jan, jak tvrdí katolická církev, ale je to právě Marie. Vypadá totiž opravdu podezřele žensky. Jemné rysy, ženské vlasy, náznak ňader, cudný výraz. Navíc má téměř identické oblečení jako Ježíš. A co je nejúžasnějším detailem, že když tu postavu té údajné Marie převrátíme zrcadlově na jeho druhou stranu, na jeho levici, tak vlastně dokonale padne, jakože se klaní na jeho rameno. Že je jakoby na něho tak jakože přitulená, schoulená. Kdyby si na to chtěla podívat, tak to určitě najdeš, jsou různý takový schémata, kdy je ta Marie právě převrácená. Fakt to skvěle padne, oni sedí přesně tím oblečením, tam, kde mají tu červenou, tam, kde mají tu modrou, prostě to tak všechno na sebe navazuje, když to převrátíš. Se nedivím, že to nemáme, nebo spíš se divím, že třeba tady to převrácené nenosíme teďka jako módní trend na trikách. Jak nosíme jako Mona Lisu a tak. Že by nový trend? Že by náš merch? No to jo, ale tak jako, že když si to vezmeš, Mona Lisu nosí skoro každý na triku. Ten poslední soud, ty prstíky tam, to taky každý nosí na triku, nebo je to tak. Pár let zpátky to mega jelo, tak proč tady jako nemáme tady poslední Marii. soud nemáme převrácenou Marii? Protože by tě pak potkal nějaký historik, který tomu nevěří a řekl by, to je převrácený Jan. Tak. Já mám převrácené tvrzení. Takže to je ta jedna teorie, která se váže k poslední večeři. Jenom k poslední večeři chci říct, těch symbolů, náznaků, všeho je to opředený tolika mýty, tolika věcmi, že já to všechno zmiňovat nebudu, to by bylo na 4 samostatné díly. Zmíním tady ještě další 2 nebo 1 věc. Áďa už mi říkala, že se na něco podívá, na jedno téma do příštího dílu, protože jí něco napadlo. Máte se těšit. Takže další taková teorie je třeba ta, že hudebník Giovanni Maria Palla je přesvědčen, že obraz ukrývá notový záznam skladby, kdy noty tvoří ruce a chleby rozložené po stole. Aha, že bychom hráli i na klavír podle posledního soudu. Hele, je to možný, jako já si myslím, že můžeme věřit čemu chceme, vlastně realitu nikdy nezjistíme, ale podívejme se už jenom na šifromistra Leonarda, můžeme si tam vzít cokoliv chceme, můžeme o tom jako fakt napsat všechno. Jako. Ty díla jeho jsou celkově opředené, jako spousta záhadami. Ano, je to tak. Nebo další, Sabrina. No prostě máme tady Sabrinu, příjmení číst nebudu. Pro změnu tvrdí, že v obraze našla proroctví o konci světa. Aha. Což je taky rozhodně zajímavé. Dobrá. Jeho datum je ukryto v matematicko-astrologické šifře přímo nad Ježíšem a badatelka tvrdí, že zánik přijde 21. března 4006. To máme ještě čas, to je dobrý. Tak to my už asi jako nezažijeme. Do té doby budeme nahrávat podcast, do té doby se nás nezbavíte. Jako myslíš si, že to bude tak dlouho, jo? Už slyším Áďu na úvodě za 2000 let. Dobrý den. Jsem furt nachlazená. Přitom stáhne 3 krabičky denně a... To není pravda. Kecám. Jo, a Víš, že teďka třeba, když si to bude poslouchat moje maminka, tak si bude myslet, že kouřím. Nekouří, že dělám říďku. A teďka všichni ti moji známí, teď jim nemůžu ani říct, nemůžu se pochlubit, že nahrávám podcast, protože vlastník tady mele blbosti.
No a další... Takže ne, maminko, jestli jsi poslechla tenhle podcast, Vlastík mluví za 2000 let, ano, není to nynější realita. Ano, je to mé budoucí v roce já. 4006. Aďa stáhne denně 3 krabičky. V roce 4006 budeme vidět, že je konec světa. Konkrétně 21. prosince si společně sejdeme s Áďou, dáme si ciginu a půjdeme spát. No a důležité ještě říct, že je zajímavým faktem a zvláštním, že je to jeden z mála odvětších takových obrazů na toto téma, kde ti apoštolové nemají svatozář. Nevím, jestli jsi to někdy všimla, pozastavila se nad tím, protože vlastně všude všichni mají svatozář. No, oni fakt nemají, no. A nemají. Jsou prostě vyobrazeni jako normální lidi. Skrývají svoji pravou identitu. Bůh ví, co nám ještě zatajují. No, takže to je k tomuto obrazu za mě všechno. Je tam toho opravdu tolik. Věřím tomu, že když sednete ke Google a tento obraz vás zaujme, dáte záhady, obraz poslední večeře, budete tam mít seznam, desítky, stovky různých témat a výzkumů, který si můžete přečíst a který vás rozhodně zaujmou, takže si můžete zapamatovat třeba 2 a věřím tomu, že toto je informace, prostě maturita, sedíte tam, už nevíte co, máte mluvit o Leonardovi, o renesanci a vy řeknete, a pančelko, a víte, že poslední večeře. Tak oni tam prostě skrývají svoji vlastní identitu a nemají svatozáře. A v roce 4006 umřete. Jo. Umřete. A stáhnete 3 krabičky cigaret denně. Takže jako můžete si fakt najít cokoliv, jsou to zajímavé věci, podle kterých si zapamatujete ty věci. A třeba už jenom to, že nemají ty svatozáře, je to strašně zajímavý, protože to s tím křesťanstvím... Určitě, tak na to jakože je tam vyobrazená právě jako takhle moc silně křesťanská věc. Ano. Jako poslední večeře. Tak to, že tam nejsou ty svatozáře, nevím, ale každopádně mě napadá i další teorie důvodu, jakože proč tam nejsou ty svatozáře. A je to právě tím, jak jsi se bavila tady o těch znameních a tak. Ale já si to prostuduju do příště. Každopádně jsem našla úplně skvělou perličku, co tady chci příště jako zmínit, takže se máte určitě na co těšit. Doufám, že na to nezapomenu, když tak mi to pak připomeňte. A ještě jsem chtěl říct k poslední večeři říct poslední věc. Zamotal jsem se do toho slova, pardon. Kdo má rád Futuramu, pusťte si Futuramu, šifru mistra Leonarda, šifra mistra Blbonarda. Je to tam krásně znázorněné, jo. Klasika prostě, když Bender donese obraz. No, je to taky pro zábavu, prostě na odlehčení, ale mám rád tady takový animáky, že dokážu zpracovat takový témat a rozhodně to stojí, jakože pokud nikoho nebaví dokumenty, tak jako proč ne. Ale jako i tady v těch animákách najdeš spoustu potom užitečných informací. Je to tak, protože vlastně, jak jsme se bavili minule, tak i v Simpsonech byl znázorněný Michelangelo. Ano. Takže stojí to za to, takže šifra mistra Blbonarda se to jmenuje ten díl. Určitě mrkněte. Tak, další tady mám, jenom zmíním obraz Svatá Anna Samotřetí, ta byla tvořena 1501 až 1507. Pak tady mám zmíněnou bitvu u Anghiari, tu jsem zmiňoval už dřív, to je vlastně ta malba v té radnici, ta nástěná. Pak tady máme Monolízu. Mám tady překlad La Gioconda. Nebudeme to rozvíjet dál, jdeme. Pokračuj, co nám chceš To byla říct. teda, jak jsem říkal, tvořena 1503 až 1506, s tím, že ale jsem slyšel o tom, že prostě dotvářel to do konce svého života. Asi jedna z nejzajímavějších teorií o Moně Líze je ta, že je to ve skutečnosti Leonardův autoportrét. Aha. Slyšela jsi to někdy? Ne, ale je to velmi zajímavé, povídej. Spekuluje se o tom, protože jeho obraz působí angrodynní dojem. Prosím, víš, co je angrodynní dojem? Povídej. Já jsem zapl strýčka Googla. Vypomohl. To znamená, že to obsahuje prvky jak mužské, tak ženské. Že ta tvář té Mony Lízy
je pravda, že prostě na první pohled není jako typicky ženská. Má tam ty rysy vytvarované jinak, má tam ty kosti tvarované trošku jinak. To prostě je jiné. Takže se spekuluje o tom, že by to právě mohl být Leonardův autoportrét, nebo vlastně, že do toho vložil kus jakoby sebe, když to řeknu jako ještě trošku jinak. A je to podpořené ještě tím, že se udělala analýza, ve které se digitálně porovnala Mona Lisa a jeho vlastní autoportrét kreslený červenou křídou, který ještě za chvilku zmíním, kdy byl vytvořený. A vlastně, když si ty výseky porovnáš, tak to opravdu sedí podle té anatomie toho obličeje. Aha. Ale samozřejmě tomuto já úplně nevěřím, jo? Já se k tomu úplně nepřikláním, protože já znám vlastně tu nejznámější, nebo ještě známější teorie, kdo by to mohl být, to se o tom zmíním, ale rozhodně to je zajímavé. To jo, jako neobvyklá. Další věc, která to může být, a která i tak vlastně dál souvisí s tím autoportrétem, že je tam varianta, protože Sigmund Freud tvrdí, že do obrazu vtiskl úsměv své matky. Takže ta podobnost, jako my nevíme, jak vypadala jeho matka, ale pokud tam nějaká podobnost byla mezi ním a jeho matkou, v tom tvarosloví toho obličeje, tím nechci říct, že jeho matka byla nějaká jakože mužatka, chudá kolka, jako jo, ale ta podobnost tam být mohla, velká, tak by to dávalo vlastně smysl a podpořilo by to obě dvě tyto teorie. No, jestli mi rozumíš. Každopádně na tu teorii s tím matčiným úsměvem navazuje to, že ve 21. století nějací odborní dentisti řekli, že jeho matka očividně mohla trpět bruxismem, což znamená, že je to chorobné skřípání zubů, že měla nějak pokřivenou tu čelist. A to poznáš podle obrazu. No, protože máš pokřivenou tu čelist. Ale to jsou právě ty prvky podle mě toho mužství a ženství v tom obličeji, který se tam prostě nějak různě protínají, takže to je všechno takový jakože spektakulární, jednoduše. Ale to rozhodně, mě to docela pobavilo právě, jakože to je jako když jdeš zubařovi a o 500 let později ti řeknou, že skřípeš zubama, jako. Že tak to víme. Teď už sice nejste naživu, ale zjistili jsme, že trpíte chorobou. Však já dojdu k zubařovi svýmu, už měl bych tam zajít teda, ale namaluju mu obraz, protože já se zubařů bojím, tak mu namaluju obraz. Poznej, co mi je. Poznej. Řekni mi, na jakým zubu mám kas. Takže tak. Ale samozřejmě nejpravděpodobněji byla modelem vyobrazena v tomto obrazu Lisa del Giocondo, rozená Gherardini. Jména mi nejdou, fakt se omlouvám, jo. Což byla italská šlechtična. Tu verzi já znám jako nejčastěji, já osobně, že stvárnil prostě tu italskou šlechtičnu. Jasný. Jo, protože ono i podle toho oblečení, nebo podle toho, co tam vlastně za to oblečení trčí, nemůžeme říct ani to, že to byla nějaká chudá žena, nemůžeme říct, že to byla ani bohatá žena, prostě to byla normální žena, podle mě nějaká střední vrstva, i podle těch doplňků, která se prostě nějakým způsobem určitě trošku vyfikla. Podle toho tvarosloví toho obličeje tam toho moc nepoznáme. Další věc, kterou jsem ještě četl, tu ani zapsanou nemám, si pamatuju, že nějací zase pro změnu dermatologové nebo nějací odborníci zkoumali to, že nejspíš trpěla nějakou kožní chorobou. Podle nějakých těch kapek, které jakoby byly na tom jejím obličeji. Nakonec pak po zkoumání toho obrazu bylo zjištěno, že to už se bohužel stalo zubem času. Čas zapůsobil, takže tam vznikly mezi těma vysokými vrstvama té barvy praskliny, různé, nechci říct vzduchové bubliny, ale prostě už to zapracovalo. No, právě už tam vznikly nějaký ty pory a takhle, takže prostě hold jako Mona Lisa prostě je vrásčitá, aniž by chtěla, no bohužel jako předtím byla očividně vyhlazenější. Důležité je říct, proč Mona Lisa je nejznámější obraz světa. Proč? No jako proč? Protože vlastně je to
Ano, Leonardo je známá osobnost, udělal toho mnoho, ale proč Mona Lisa? Proč je známý obraz ženy, kterou vlastně nikdo nezná, není nic potvrzeného, nachází se na místě, o kterém se spekuluje, že to může být nějaké místo. Lidi rádi tvoří teorie. Lidi rádi tvoří teorie, ale důležité je, proč začali tvořit teorie, protože do určité doby skoro celý svět nevěděl, že ten obraz existuje. Důležité je to, já tady mám napsaný 50. let 20. století. Bylo to určitě dřív, to jsem se spletl. Byly to podle mě 30. 20. let 20. století. Ten obraz někdo ukradl. To vím, no. A tehdejší době, jaký jsme měli média? No celkem nic moc. No média, noviny, dopisy. To bylo jediný médium, který jsme měli, jo. Dopisy byly novodobý starý messenger, noviny jsou vlastně v dnešní době televize, rádio, všechno dohromady. To znamená, že ten obraz visel ve všech novinách, které se tehdy prodávaly, protože to bylo ceněné dílo, bylo to velká loupež. Ten obraz se pak našel, ale byl to nějaký proces několika měsíců. A tím, že ten obraz té Mony Lisy byl v těch novinách, tak ty lidi to začali zkoumat, protože ona má opravdu zajímavě stvárněný ten obličej a vlastně všechno okolo. A vlastně Leonardo sám o sobě je záhadná osobnost, takže to je ten popud. Proč je to takový boom a od té doby se to veze a je to takový... Tak to máš stejné, když se dneska něco stane, jakmile se to jako zmedializuje a lidi to zajímá víc, než když o tom nikdo nemluví, že? Takže to je ten moment, kdy se to vlastně jako všechno vypuklo, jako prostě ten boom s Monou Lisou. A fakt se to začal zkoumat na ten popud toho, že ty se na ní díváš a nemůžeš se vynadívat. To údajně jako říkají i lidi, kteří ji viděli naživo. Zkoumalo se jako proč, jakože jestli tam stvárnil nějaký psychologický trik, nebo jako co to jako znamená. A vlastně se pak vícero lidí shodlo na tom, že je to tím úsměvem. Já jsem ho zmiňoval, že ten úsměv podobný byl vyobrazený už u té Madony ve skalách. Mm-hmm. Nevím, čím to je, ale prostě je to tak uspokojící určitým způsobem. Ona se ani neusmívá, ale zároveň se ani nemračí. Ona prostě tam je. Připadá mi, jako kdyby dýchala... Takový spor existencionalismu. Ano, jo. Je to strašně... Jakože prostě jenom je ten daný moment. Ano, prostě je. Takže tak. Důležité k Moně Líze ještě říct. Poslední zajímavost k Moně Líze je ta, že původně to byl větší obraz. Už teďka v dnešní, jak ho známe podobě, je ořezaný. Proto je takový malinký relativně, protože všichni si myslí, jak to musí být velký obraz, ale pak když ho vlastně vidíš fotky, jakože reálně ten rámeček v tom Louvru ve Francii, je to maličké, no. Tak je to malinkatý, ale on byl větší a je to kvůli tomu, že ty části okrajové se už nedochovaly, prostě se poničily a pak to nějak ořezali. No jasně, jo. To se tak podaří. Každopádně původně ještě se dělala na nějaké verandě, jsem teda pochopil. Mm-hmm. A za ní bylo to pozadí. Takže dál. Další v pořadí tady mám teda ten jeho autoportrét, ten je známý, je to autoportrét s tou červenou křídou, to je celý, je to prostě kresba na papíře, jako každá jiná, je to taká skica, ale dochovala se. Další tady mám dámu s hranostajem. K tomu jsem si jenom napsal, co je pro vás důležité, abyste věděli, co je to hranosta, protože já jsem to do té doby, než jsme se o tom bavili na střední, nevěděl. Fakt? Ne. Aha. Já jsem v životě o hranostaji neslyšel, jsem si myslel, že to má být jako že je to nějaký jakože... že to, co ona tam reálně drží, protože to vypadá jako nějaká vačice, liška, nevím co, že je to prostě nějaký přirovnání, jo? No. Ten název. No a každopádně definice hranostaje. Jedná se o soumračného a nočního živočicha, s oblibou se vyskytuje i na březích vod, mimo jiné i výborně plave. Z jeho kožešiny bylo zhotovovány pláště, mimo jiné pláště pro krále a knížata. Příbuzný druh je lasice. Takže tak, je to prostě taká česká kuna. Mhm. A teď mi chtěla něco k tomu říct. Máš? Já jsem si to nechal takhle otevřený, jediný, co jsem si k dámě ještě pamatoval, je to, že dáma je můj oblíbený obraz Leonarda. Nevím, jak to máš ty, to mi pak můžeš říct. Vlastně si pamatuju, jak jsem si na ní ujížděl, protože ho mám zpracovanou v počítači a digitálně upravenou a mega jsem si ufrčel, takže... Tak já jsem ti to teda posílala, ale asi ono už je to docela jako
třeba půl rok zpátky to je. Takže se na to možná nějak zapomnělo vůbec, že to v nějakém jakože našem textu máme. Ale já jsem po ní pátrala, protože jsme ji měli i u maturit a tak. No a každopádně jde o to, že ta dáma, co je tam právě znázorněná, co drží toho hranosté, ona ho původně vůbec nedržela. Žádný, ano, to už si vybavuji, to jsme se bavili, ano. Žádný hranostaj tam nikdy nebyl a jde o to, že ta dáma, co tam je, tak by měla být nějaká jako šlechtična, nebo tak nějak bych to nazvala, nevím, špatně to skloňuju, nevadí. No a její otec jí měl jakože provdat, prostě už jako mladou. Ona potom později, když se dívala na ten obraz, tak s tím vlastně ani nesouhlasila, že je tam jako vyobrazená jako strašně mladá. A ten obraz, jak ho teďka známe, tak byl věcma různýma novodobýma laserama a tak proskenován úplně jako na morku kosti. Úplně celý ho projeli tím laserem. No a vlastně nejdřív se zjistilo, že ten hranostaj, kterého drží, vypadal úplně jinak. Měl šedé chlupy, úplně jako jinak tvarovaný, takový hodně jako do písmene L. Nebylo to moc hezké a vůbec to ani jako nepasovalo do toho obrázku. A právě tady tu podobu toho sněžného hranostaje, kdy má vlastně ty bílé chlupy a tak, tak to tam bylo přimalováno právě, když on kdyby jí domluvil právě ten její život, jakože jí provdal, že jo, bez jejího souhlasu, dřív se to tak normálně dělalo, tak právě ten Leo jí tam domaloval toho hranostaje jako symbol nezlomnosti a jakože nějaké jako očisty té ženy, že ona za to nemůže, takže vlastně ten hranostaj v těch jejich rukou ji chránil a právě ten pohled, i kterým se dívá, nebo tak si právě dívá jako na nějakého právě toho panovníka, který mu byla jakože provdána. Jo, takže dává je to smysl. Symbol nějakého toho ochránění. Tím, že je to fakt takový čistý zvířátko a vlastně to tam měla víc vrstev. Ano. Tady vy to teďka nevidíte, nevím, já se potom podívám, možná vám to někam hodíme, ale dřív ten obrázek vlastně tady vidíš, že ona nic nedrží, jenom se tak jako zasnění dívá a tady máš právě tu šedovlasici, ta vůbec tam nezapadá. Pak až ve finále dostala podobu jako té bílé. Ale víte co, určitě já si myslím, že bychom vám mohli udělat, nevím, jak vám tam na náš Instagram, nevím, jestli vám tam hodíme originální fotku, ale minimálně bychom vám tam mohli udělat nějaký nákres náš, jak to vypadalo, abyste se to dokázali představit. No asi když vám to tam hodíme s tím vodoznakem a jako označíme zdroj toho čerpání, tak by to asi nemělo vadit. No, pozjišťujeme a uvidíme, hodíme to tam, takže určitě čekejte náš Instagram, tam to najdete, jo? My si to napíšeme a bude to tam, až to vydáme. Takže tak. Děkuju moc, to je rozhodně zajímavá teorie, na kterou jsem úplně zapomněl. Každopádně, když na ní teďka koukám právě, jak ti koukám do telefonu, tak mi připadá, že on u všech má takový ty rysy v tom obličeji, že i když to fakt dělá podle té předlohy, že to taky není úplně typicky ženský. Nebo já nevím, jak to vnímáš ty. Nevím, podle mě jako všechny ty tváře, co dělá, nebo tak jsou také nestranné, ať už výhledem, pohledem, výrazem, celkově. Jako ano, jo. Dobroš, takže já pokračuju dál. Pak tady máme další obrazy, portrét dámy zvané La Belle Ferronnière, další portrét Gianervy Benci, což je oleomalba, portrét hudebníka z roku 1490. A pak tady máme proporce lidské postavy. Víš, jak se to jmenuje? To známe úplně všichni. Jak se to jmenuje? Jaký je to muž? Vitruviánský. To neznáš? Asi ne, jakože já asi vím, co myslíš, to je ten muž v tom kolečku a má tam několik rukou, ano. Má to v těch skicech. Vitruviánský muž, konkrétně jako Vitruvius v originálně, je to pero na papíře, je to malinký relativně fakt, já jsem si myslel, že je to nějaký velký arch, je to 35 na 25 cm jenom. Ne, on to má v té knížce akorát namalované. No. A k tomu já jsem si našel článek konkrétně z Reflexu,
který vyšel pár let zpátky. Jenom než se do něho pustím, tak samozřejmě vitruviánský muž je nějaký symbol po nějaké dokonalosti. On celý život zkoumal to tělo, ten lidský život, přírodu a všechno, takže toto má být znázornění. Prostě nějaká dokonalá proporce, hledání dokonalého partnera a tak dále a tak dále. Jo, není to nic jiného v tom. Tak jasný, asi jakože nějaký ideál, tak v každé době byl ideál krásy nějaký jiný, takže on asi jakože hledal. Je to tak. Ideál. Nevím, jestli ho našel. Každopádně článek z Reflexu, který mě velice zaujal. Cituji. Muž se 4 nohama a rukama, zjátý v kružnici a čtverci zároveň. Obrázek oslavného Leonarda da Vinciho zaujme hned na první pohled. Možná i proto, že využívá ideál lidského těla, který máme v sobě všichni od přírody zakodovaný. To proto, abychom při výběru partnera neváhali. Tedy vybrali si toho nejzdravějšího a geneticky nejvhodnějšího, takže to je to, co jsem jako řekl, prostě výběr partnera. V tomto případě by však zdravým potomkům chtivé ženy udělali zřejmě chybu. Podle doktora Hutava Ashrafiana, který přednáší na Imperial College v Londýně, trpí vitruviánský muž kýlou. A já úplně, ty vitruviánský muž má kýlu. Ty vole, to jsou novinky. Takže kýla je asi jako trend? Dokonalost. Takže kýla. Lékař je přesvědčen, že výduť, kterou má muž vidět na levé straně, je zobrazení závažné tříselné kýly. Tento výzkumník dokonce nevylučuje, že člověk, který Da Vinci mu stál modelem, na toto onemocnění zemřel. Takhle. Já jsem se na to díval právě podle tady tohoto. Kýla. Kýla bývá na břiše? Nebo v podbříšku? To záleží, jestli máš tříselnou, nebo spíš Protože že máme víc druhů kýly. Já jsem se koukal totiž a mě to jako na břiše, nebo takhle jsem jako neviděl nic, co by mi tam jakože tak jako naznačovalo to. A pak jakože měl v těch oblasti té třísel, prostě tam měl penis. Ano, řeknu to na rovinu, měl tam penis. Ale připadalo mi, že spíš byl jako tak jakože zdvojený, jakože rozmazaný. A možná to byl ten důvod, prostě toho ten jakože nějaký tady pan doktor výzkumník chytl, že to možná tak jako působilo jako nějak zvláštně. Já osobně bych v tom asi nic jiného nehledal, teda jakože jo, samozřejmě odborníky řekne něco jiného, jako který se v tom toto uplatňuje, ale já jako laickým okem, jakože mi to přišlo, že prostě tím, že jak on je zdvojený několikrát celkově na tom obrázku, má tam ty ruce několikrát, nohy několikrát prostě zobrazený v tom pohybu, takže asi pohyboval i tím penisem, nebo já nevím, jakože připadalo mi tomu, že to tam jako mázlí v tom pohybu prostě spíš jednoduše. A tak je tam asi nejde o to, jak je to mázlí, ale tak ono, když se jako na ten obrázek podíváš nebo tak on tam má i nějaké jako vyrýsování toho těla nebo tak. A právě nad oblastí třísel v tom podbříšku, tak jo, tam má taky vyobrazené také bulky, nebo nevím, jak bych to nazvala. A právě... Buchtičky? Ne buchtičky, ne, to bereš vím, jako to břicho, ano. Ale pod tím břichem právě v té oblasti mezi penisem a břichem, tak má také znázornění jako bulek takových na tom těle. A právě tady ty bulky většinou jakože značí kýlu, nebo tak není to úplně normální, jakože tam má člověk nějaké bulky, takže podle mě se spíš jako chytil tohoto, že měl vyrýsovanou i právě tu část tady v tom podbříšku. Jo. Tak. Ale nevíme. Nevíme. To jsme skončili u nějaké jakože kresby, malby a těchto děl uměleckých. Chci jenom k této tvorbě říct to, že pracoval technikou šerosvitu, což vidíme Mona Lisa, vidíme to na Dáma s hranostem, vidíme to na Madoně ve skalách, to je prostě práce se světlem a tmou. To je to, že Dáma s hranostem má celý černý pozadí, nic tam není, ale prostě tak jako ozařuje se vlastně sama jenom tím obličejem. No, má tam ty různé odlesky. Ano, to je právě ten šerosvit. Dál chci říct k Leonardově malbě, že pracoval temperou, pracoval oleomalbou na různé podklady. Bavili jsme se o tom, že maloval i na stěnu, na nějaké zakázky, maloval určitě plátno, maloval dřevo, jsme se bavili o oleomalbu. Je to různý, prostě asi to, co měl po ruce, jaké dostal zadání, co byla jaká lepší varianta, ať už trvanlivosti nebo cenově třeba v tehdejší době.
Nebojte se, já se chci pověnovat do budoucna v nějakým speciálním díle, jakože konkrétně, abyste si dokázali představit, co je to oleomalba, co je to tempera, z čeho se to skládá, jak se ta technika využívá. Až si to dokážete všechno se skupit a představit si to, protože třeba tempera tehdy a dnes je úplně něco jiného, protože dneska si koupíte temperky a tehdy to bylo úplně něco jiného, dělalo se z vajíček. Ale o tom do budoucna je to dobrý podnět na další téma. Takže tak. Architektura. Důležité je říct, že on navrhoval, jak jsme se bavili, tak navrhoval právě i tu kupoli v tom Miláně. To nevyšlo tehdy a vlastně v architektuře reálně nevzešlo nic. On na tom pracoval, ale spíš na tom pracoval taky jako se zájmem o něco dokonalého, ale nikdy jakože reálně že spíš architektura... v architektuře byl jako teoretik než praktik. Ano, je to tak. Děkuji, že mi tak hledáš krásně slova. Sochy a plastiky, tady mám zmíněný právě ten model toho jezdeckého pomníku, toho Lodvika. Jo? Kodexy. On dělal strašně moc věcí, sepisoval toho strašně moc, ale vlastně do konce života sepsal jenom úplně minimum těch věcí. On se někde zmínil, že snad napsal 114 knih, ale vlastně reálně jako nikdy jsou to prostě většinou ty jeho deníky, ty jeho skicáky a takové věci s poznámkami. Nepublikované. Vlastně reálně pracoval právě na těch odborných věcech. Mám tady zmíněný kodexy o letu ptáků, o pohybu a měření vody, o malířství, o perspektivě a proporcích. Takové základní věci, ať už umění, nebo z těch astrologických oborů, fyziky a tak dále, a tak dále. Na to navazuje vlastně i ty anatomické studie, on si všechno skicoval, zaznamenával. To se některé věci dochovaly. Právě se tady zmiňuje znova ty znázornění těch lidských plodů, těch koster, těch orgánů, všechno, jo? Takže na to nezapomenout rozhodně. A mám tady další kategorii vynálezy. Já vím, že to je rozsáhlá kapitola na strašně moc dlouho vynálezy, protože je to strašně zajímavý, ale já to tady vezmu úplně zkratkovitě, protože jsme tady přece jenom víc o umění a ne o vynálezech. Navrhoval toho strašně moc, spojuje to s tím studiem aerodynamiky, fyziky, ale prostě ty jeho nástroje, které navrhl, se dají rozstřídit do pár kategorií a to jsou létající stroje, to je ta aerodynamika, takže nějaký prvotní, on vlastně udělal první návrh nějakého letadla, vrtulníku, jestli se nepletu. To bylo vlastně i v té Futurámě v tom dílu, jak jsem zmiňoval, to byl ten vrtulník. Jenom jsem chtěla každopádně, že v těch kodexech, co měl, nebo v těch deníkách, co si psal, tak když začínal právě jakože se zabývat právě tou aerodynamikou, tím lítáním a tak to souvisí i s tím ptactvem, že tam zkoumal tu anatomii těch křídel a tak, ano. Tak se snažil i se strojit, jakože křídla pro lidi. To jsem si zase vzpomněl na Scooby-Doo. Jakože začal tím, že se pokoušel právě sestrojovat křídla pro lidi, aby lidé mohli lítat. Tomu nevyšlo, ale vyšel mu tady ten první nákres toho vrtulníku nebo letadla, nebo co to bylo. Ano. Pak tam jsou pracovní nástroje, ať už to byly větší stroje nebo menší stroje, jo. Můžeme si pod tím představit moc, ale když zadáte zase něco do Google, hned tam to vyskočí. Jsou tam válečné stroje, jsou tam s vodou související vybavení, takže nějaká... Potápěcí technika? Ne, že potápěcí technika, ale spíš si myslím, že se zamýšlet za nějakými stroji, třeba jak zastavit vodu, jak ji přesměrovat. Jaké přehrady, využití nějakých takových strojů, třeba i přenosných, nebo mosty. No jasné, tak v té době to ano, bylo... kanály a takové věci. Právě jsem tam zmiňoval, že on Asi by se z Benátek zbláznil, co? Voda, všude voda. Takže prostě ten rozptyl byl velký. Samozřejmě teďka je potřeba zmínit, kde si můžete o Leonardovi něco najít. Leonardo. Šifra mistra Leonarda. Samozřejmě je to film, nevychází ty mýty, které tam jsou zmíněny, úplně nevychází z skutečných událostí, ale je to rozhodně zajímavý a dobře tam diskutují o těch uměleckých dílech Leonardových. Je těch věcí hodně. Na YouTube najdete dokument. Všude najdete nějaký dokument, články, podcasty. Některé tady jsou u nás.
Přesně, u nás. Poslechněte si náš podcast. Ale a i v angličtině hlavně spíš, takže se nebojte rozletět se do světa a po internetu a dozvědět se něco víc. A další věc, byl totiž stvárněný i ve výtvarném umění někoho jiného, což je zajímavá věc. Rafael Santi ti něco říká, Jo. Ady? Taky Jsme ho v maturitě. pozdní renesance. Rafael Santi je to vlastně stejně jako Leonardo, Michelangelo, tak i Rafael. Podle nich jsou pojmenovaní želvy ninja. To vím, no. Tak vlastně Rafael tam patří taky a ten vlastně udělal aténskou školu a Leonardo by údajně měl stvárnit postavu Platóna. Ta postava toho Platóna je inspirovaná tím Leonardem. Tak, a teď tady mám poslední věc na závěr a to je, byl Leonardo gay? Já věřím tomu, že jste určitě někdy slyšeli něco málo o tom, že měl nějaké pletky s muži, s nějakým mladíkem. Sedělo by to i k tomu idealizování té mužské postavy. Ano. Proč neidealizoval ženskou? Proč Mona Lisa má mužské rysy? Je to tak, všechno je to propletený. A tady u tohoto se jenom vrátím k tomu, pročítal jsem tu studiu toho Freuda, Sigmunda Freuda, který tam toto všechno rozebírá. Od jeho umělecké kariéry až po jeho osobní a intimní život. Vlastně všechno vyplývá postupně z jeho dětství, o kterého se ví málo, ale on tam vlastně vychází právě z těch historek. Ať už je to o tom třeba v té kolibce, který mu hongal ocasem v puse. Nebo je to vztahy k jeho matce. Všechno je to tam tak různorodý, ale pro mě to bylo tak spektakulární, že jsem to úplně semka nechtěl zavádět. Takže doporučuji, buď si tu knížku přečtěte, kupte, najděte si ji. Jsem posílal Adélce odkaz na studii z Karlovy univerzity, kdy jedna slečna vydávala na podobné téma bakalářskou práci. To uvidíme, jestli vám hodíme odkaz, uvidíme, prozkoumáme to, jestli můžeme půjde, nebo ne. Každopádně tuto knížku určitě doporučuji, ať už souzníte s Freudem nebo nesouzníte s Freudem, rozhodně jako myšlenkový pochod nějaký, který si můžete přečíst, je to zajímavý. A teďka, jelikož v češtině o Leonardově homosexualitě nic moc nenajdete. Našel jsem o tom de facto článek až v angličtině, takže jsem musel překládat. Google překladač. Prosím vás, já angličtinář nejsem a budu teďka možná číst trošku jako degen, protože strýček Google zase neumí překládat dokonale, jo? Důležité je, že se nikdy neoženil a nelze s jistotou tvrdit, že měl sexuálně intimní vztah s jakoukoliv osobou. S jakoukoliv, ať už muž či žena. Nicméně, historik umění Raymond Stites navrhl, že Leonardo by byl romanticky zapletený s Cecílií Gallerani, která byla předmětem jeho obrazu Dáma s hranostem. Jo? Ale zase jedna paní povídala, jo? To je prostě nic. A to tam je taky nějak zmíněné v tom článku, že on k ní mohl něco cítit. Proto ji maloval. Jedna z mála zmínek o sexualitě, kterou Leonardo ve svých zápiscích uvedl, uvádí, cituji, akt plození a cokoliv, co s ním má nějaký vztah, je tak nechutné, že by lidské bytosti brzy vymřely, kdyby neexistovaly hezké tváře a smyslné dispozice. Chceš k tomu něco říct? Asi nemám co. Ono je to docela náročný, jakože na pochopení na první dobrou, si myslím. A i pro mě teď, když to slyším znovu to čtu, tak úplně prostě na první dobrou jsem v matu. Jakože kdyby nebyly hezké tváře, tak by se prostě nic nedělo. Jakože záleží na vzhledu. No, myslím si, že to vyznělo trošku povrchně od něho. Jakože asi si nebudeme lhát, že na vzhledu by trochu nezáleželo. Jo, ale je to samozřejmě o tom prostě, jakože, víš co, každý to má prostě jinak, takže každý považuje za ideál, to je krásně něco jiného, no. Je to tak. Pak záleží, jako, jak se člověk na toho druhého dívá, takže myslím si, že asi, a i kdyby jsme tu, ale vem si to, že kdyby jako všichni byli šerední, tak se zase ten bod té jako lidské krásy posune o několik hodin níž, protože neznáš nic krásnějšího. Takže kdyby jsme tu všichni nosili jako bradavici na nose, tak a měli jsme ji fakt jako úplně každý, tak bychom neznali jako nic jiného, takže by pro nás ten
Druh té krásy. Hlavně, kdybychom tady všichni měli bradavice, tak ideál krásy by byl ten, ježiš, ty na ní máš 3 chlupy, ty seš kočka, ježišmarja. Pojď do mě. A naopak, kdyby se pak narodil někdo, kdo tu bradavici nemá, ježišmarja, fuj, to je trapná, ježišmarja, to je nechutný. Jo, myslím si, že by to tak bylo, no. To je prostě jako, lidská společnost funguje jakože s davem, to je to tak, jako, je to tak. Kam se pohne samozřejmě jako všichni víme, co se nám líbí nebo nelíbí, ale jako určuje to společnost a celkový pohled a ne jsme prostě ovlivnění davem a společností. Kdo se odliší od davu je divný. Ano, je to tak. Je umělec. Takže jsme divní. Ahoj Áďo, dobrý den. Ahoj, těší mě, já jsem ta divná. No, pokračuju dál. Skončil jsem s tou citací. Toto tvrzení bylo předmětem různých extrapolací a interpretací ve snaze získat obraz o jeho sexualitě. Napsal také: intelektuální vášeň vyhání smyslnost. Kdo omezuje chlípné touhy, staví se na úroveň zvířat. Dál. Jediným historickým dokumentem týkajícím se Leonardova sexuálního života je obvinění ze sodomie učiněné v roce 1476. Abyste pochopili, to patří do florenského období toho života, jak jsem zmiňoval. Já jsem to tam schválně přeskočil a říkám to až teďka. Takže 1476 byl obviněn ze sodomie, když mu bylo téměř 24 let, a to byl ještě právě v té dílně toho Veronika. Záznamy florenského soudu ukazují, že dne 9. dubna 1476 byla v tamburu, což je poštovní schránka, na radnici zanechána anonymní výpověď obvinující mladého zlatníka a mužského prostituta Jakoba Saltarelliho, někdy označovaného jako uměleckého modela, že je účastníkem mnoha ubohých záležitostí a souhlasí s tím, aby se zalíbil těm osobám, který od něj požadují takovou špatnost. Výpověď obvinila 4 lidi ze sodomie. Salterelliho, Leonarda da Vinciho, Krejčího Bacino, Bartolomea a Leonarda Tornabuoniho, člena aristokratické rodiny. To jedno jméno z těch mužů, který jsem jmenoval, už bylo úřadům známo, protože za sodomii s ním byl na začátku téhož roku odsouzen jiný muž. Aha. Takže jako něco tam smrdí, co si budem. Obvinění proti 5 byla zamítnutá pod podmínkou, že se v tamburu neobjeví žádná další obvinění. Stejné obvinění se ale ve skutečnosti objevilo ještě 7. června, ale obvinění byla znovu zamítnuta. Takže bylo vznešeno obvinění ze sodomie, prostě nějaký, já nevím, grupáž, prostě nějaký setkávání asi pravidelný a nějaká stará tetka odvedle už se nasrala, že asi bušili moc hlasitě, takže poslala udání na radnici. Pokračuji dál. Elizabeth Abbotová ve své knize Dějiny celibátu tvrdí, že ačkoliv Leonardo byl pravděpodobně homosexuál, trauma z případu sodomie ho přivedlo k celibátu po zbytek jeho života. Což na druhou stranu dává taky smysl. Protože teďka ty jsi mi četla jeho horoskop, my to pak budeme zmiňovat v dalším díle jako zajímavost, protože on byl takový, já nevím, citlivý, romantický a pokud ho někdo obvinil jako veřejně ze sodomie a řešil to soudně, tak je pravda, že se podle mě opravdu mohl zaleknout, že byl takový v tomto zase naopak plachý v té sexualitě a doopravdy držel ten celibát. Já bych se nedivil. To může být jako obrovské trauma, ještě když tomu přičteme Ptáka v puse z dětství, takže jako... Určitě se na příští díl máte na co těšit. Já si myslím, že to zmíníme někde v začátku, než začneme rozebírat další téma. To bude na úvodě určitě. Protože právě, jak jsem se zeptala, jestli se zabýval těma horoskopama tak jsem o tom něco stihla už zjistit a plus jsme si zjistili, jaké bylo znamení on a jak to v té době bylo řešené. A docela právě tady tyhle ty věci ohledně té homosexuality k tomu sedí, takže si o tom potom můžete vytvořit svůj vlastní názor. Je to tak. Tak, já pokračuju, už to bude fakt jenom kousíček, ať vás už neutrápím mým dnešním mluvením. Podobný pohled na homosexuálně orientovaného, ale cudného Leonarda se objevuje ve slavném článku z roku 1910
od Sigmunda Freuda, Leonardo da Vinci. Vzpomínky na své dětství, které analyzoval vzpomínkou, kterou Leonardo popsal, že by bylo jako dítě napadeno dravým ptákem, o tom jsme se bavili, který otevřel jeho ústa a znovu mu strkal ocas do rtů. Tady je to, že zdůrazněné. Znovu. Fuj. Freud tvrdil, že symbolika byla jasně falická, ale tvrdil, že Leonardova homosexualita byla latentní a že nejednal podle svých tužeb. Freudova premisa však vycházela z chybného překladu ptáka jako supa, což ho přivedlo směrem k egyptské mytologii, když to byl v Leonardově příběhu ve skutečnosti drak. Jde prostě o to, že ten jestřáb jakože... Počkej, jakože první to byl drak, co mu strkal ten ocas do pusu. Ne, jde o to, že jako ten jestřáb byl jakože symbol nějaký, očividně něčeho. Nevíme čeho, oni si to vykládali nějak, prostě Freud si to tak vyložil jako úplně si nemyslím... Dostala se tě do úzký, co? No prostě jde o to, že ten jestřáb byl jenom nějaký symbol něčeho. Můžeme si jenom my vykládat všichni, čeho to byl symbol. Freud to vyložil jako toho supa. Dle egyptské mytologii to bylo jakože něco jiného. Prostě zase naopak, tady je drak. Je to spektakulární. Právě každý ten symbol pak naopak vyjadřuje něco jiného. Takže celá jeho homosexualita a sexuální život je opravdu o spekulacích. My nic reálně nevíme, máme akorát tu historku z dětství, nějakou tu jeho vizi, sen a tak dále, ale realita je taková, že nic nevíme. Víme jenom to, že očividně bylo teda podané nějaké to oznámení na té radnici. Jasný. Jo, to je jako fakt. Ale jako realita, jaká to byla, tak já bych to Lehovi přál, ať si užije. Tož co, tak. No a to je ode mě jako Leonardovi všechno. Tak jo, doufám, že jste to s náma vydrželi. Uvidíme asi, jestli to rozdělíme na 2 části, nebo to střelíme do jedné, protože jsou to skoro 2 hodiny. Hele, já bych to nechala intenzivní. Jo? Jo. Tak vy si nás stejně můžete stopnout kdykoliv a pustit je to zase. Tak. Takže uvidíte. Ale vím o tom, že poslední dobou vy posluchači chcete dlouhé díly, takže jsme vám splnili sen, ani jsme to my sami nečekali, teda já teda rozhodně ne. Těm 3 posluchačům, co teďka poslouchají. Já hlavně jsem si to připravoval doma a říkám, no prdele, to budu mít tak na půl hodiny a co pak budem dělat, o čem pak budem mluvit. Jenomže to bych tu nesměla sedět já a nebýt 1 500 000 dotazů. Ale od toho tu jsi a já jsem za to rád. Takže děkuju moc, asi to necháme zbytek já už taky. na příště. Akorát jsem ještě chtěla, ať teda pokračujeme v tradici, ne že by byla nějak dlouhá, když je tohle náš druhý díl, ale vždycky máme na konci kabinet velkého prasáka. Ano. A Adelka už se dodívala na poslední aristokratku, první a druhý tak, díl, byla jsem na premiéře. Ano, takže... byla jsem na premiéře, viděla jsem i 2 a můžu určitě doporučit 2, je velmi výživná, je to vtipné, zajímavé a fakt jsme se nasmáli celou dobu. A jak já normálně většinou u filmu nevydržím a sežrala bych třeba tak 10 000 popcornů, tak tady jsem si nedala jakože ani kousek popcornu. To je dobře. Celou dobu jsem se chlámala. Je to tak. Fakt to bylo dobré. No a my jsme nad tím přemýšleli už tak jako přibližně v půlce, co bychom tam dali. A mě furt vrtal v hlavě ten pták. Takže já bych... Minimálně za mě bych ho tam poslala, protože co je za mě prasácký je, že jste malé dítě, nevím kolik mu bylo, jestli mu bylo kolem 10, kolem 5, netuším, ale že se vám jako malému zdá, že vám přiletí pták, sedne vám na ústa a strká vám nějaký ocas, ať už je to ocas péřový nebo jakýkoliv, ale strkávám ho do úst znova a znova. A znova. A hodně intenzivně. Je to za mě docela prasácký sen. Na to, že byste o nějakém sexuálním životě ještě neměli ani nic znát. Je to tak, já s tím souhlasím, takže posíláme náš ocas v puse do kabinetu velkého prasáka. Jo. A... Těšíme se na vás příště. Nezapomeňte sledovat naše sociální sítě, Instagram dole v popisku, takže těšíme se na vás při dalším díle. Těšíme se na vás a uvidíme se příště. A příště to máte jako překvapko, tak ahoj. Ahoj.